Vítejte u nového videa. V dnešní době má každý kameru a díky tomu je spousta věcí neustále zachycována. Jenom na YouTube se za minutu nahraje 500 hodin videomateriálu. V některých případech jde o tak neuvěřitelné události, že je musíte vidět, abyste jim uvěřili. Dnes jsme pro vás našli 10 momentů, kterým byste nevěřili, kdyby nebyly natočené. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Papoušci, havrani a vrány jsou ptáci, kteří patří mezi nejchytřejší zvířata na světě. V dalším videu vám ukážeme, jak chytré dokážou být vrány. Vědci dokonce zjistili, že vrány mají stejnou inteligenci jako 7leté dítě. Vyskytují se všude na zemi, nejraději v otevřených oblastech s travnatými plochami a stromy v jejich blízkosti. Vrány mají také největší mozek ze všech ptačích druhů a dokážou dokonce rozpoznat lidské tváře. V roce 2014 kanál BBC Earth nahrál video, které ukazuje, jak chytrá vrána dokáže vyřešit obtížný problém. Vrána má k dispozici krátký a dlouhý klacek se třemi kamínky. S malým klacíkem se jí podaří získat tři kamínky, které vloží do jakési krabičky, díky níž získá delší klacík. Takto se jí podaří získat odměnu. Číslo 9. V dalším videu pocházejícím z Indie vidíme zákazníka, který vejde do místního supermarketu. Popadne něco, co se chce koupit a hodí pokladní peníze. Způsob, jakým zákazník hodil bankovku, byl vůči pokladníkovi neuctivý a tak mu stejným způsobem hodil drobné zpět a ty spadly na zem. Zákazník se rozhodne, že peníze nezvedne a rozhlédne se kolem. Pak se bere láhev od limonády, která má přibližně stejnou hodnotu jako drobné a nakonec ukáže na peníze na zemi a opět odejde z obchodu. Podle našeho názoru je tato interakce mezi dvěma lidmi docela vtipná, ale zároveň trochu smutná. Každopádně to vypadá, že zákazník přece jenom vyhrál. Číslo 8. Když slyšíte slovo lyžařská dovolená, rychle se vám vybaví lyžování na zasněženém povrchu. Je velmi oblíbená u mnoha lidí a dokonce se jedná o sport, který se dělá na vysoké úrovni. Dříve bylo lyžování jen dopravním prostředkem zemědělců a lovců v zimních měsících. Ale od roku 1924 se lyžařské soutěže konají na zimních olympijských hrách. Existuje však skupina francouzských dobrodruhů, kteří se nemohli dočkat zimy a rozhodli se lyžovat po podzimním listí v lese. Platí proto však řada pravidel, protože je třeba dbát na to, aby byl povrch měkký s velkým množstvím listí a samozřejmě je třeba mít velké zkušenosti se samotným lyžováním. Pokud máte dostatek zkušeností, pak jediné, na co si musíte dát pozor, je nenabourat do stromu. Číslo 7. Pokud bydlíte v blízkosti letiště, může být docela nepříjemné neustále slyšet zvuk nízkoletících letadel. Naštěstí existují letové výšky, které musí piloti dodržovat. A nad některými místy na Zemi, jako je například oblast 51, je dokonce zakázáno létat. Pokud tedy najednou uvidíte ve městě letadlo letící velmi nízko, pak vás to může šokovat. To se stalo i v lednu 2019, kdy vojenské letadlo letělo extrémně nízko v Nashvilleu v americkém státě Tennessee. Létalo kolem více než hodinu a lidé, kteří se dívali z oken svých kanceláří, neměli tušení, co se děje. Později se ukázalo, že šlo o testovací cvičení pro inauguraci nového guvernéra státu Tennessee. Problém byl v tom, že nikdo nebyl předem varován a závěrečná akce byla kvůli špatným povětrnostním podmínkám zrušena. Číslo 6. Po celém světě je známo, že cyklistika je nejoblíbenější v Nizozemsku. Dokonce je zde více kol než lidí. Dne 31. března 2016 vyšlo video nizozemské společnosti Google, které představilo první autonomní kolo. Mělo by být inspirováno stejnou technologií jako autonomní auto. Toto video se stalo virálním na internetu, ale později se ukázalo, že to byl velký vtip. Kolo jezdí Amsterdamem, aniž by ho někdo řídil. Na konci videa ukázali, jak bylo video vytvořeno pomocí jakéhosi rozšíření a vizuálních efektů. Vzhledem k autonomním autům, která podle nás v budoucnu určitě přijdou, není špatné, že by existovala i autonomní kola. Podle všeho se jedna společnost z Číny inspirovala a vytvořila vlastní autonomní kolo. Zda se někdy dočkáme jeho využití v praxi, kdo ví. Co si o tom myslíte vy? Dejte nám vědět v komentářích. Číslo 5. Rubikova kostka byla poprvé použita v roce 1974 a navrhl ji Maďar Erno Rubik. V 80. letech se však stala mezi mládeží velmi populární a v průběhu let se jí lidé snaží složit co nejrychleji. V roce 2018 čínský chlapec jménem Yu Shengdu vytvořil světový rekord a Rubikovu kostku složil za pouhých 3,4 sekundy. Možná to vypadá jednoduše, ale je to neuvěřitelně chytré a nám samotným by její vyřešení pravděpodobně trvalo hodiny nebo dokonce dny. V srpnu 2018 se muži jménem Jeremy Ellison podařilo spojit Rubikovu kostku se svou další vášní, a to se skokem padákem. Když vyskočí z letadla, převalí se na záda a klesá k zemi rychlostí 160 km za hodinu.
Zároveň se mu podaří včas složit Rubikovu kostku a otevřít padák, což je docela působivé. Číslo 4. Stavba mrakodrapu může v některých případech trvat roky. Zbourat ho však lze během několika vteřin, zejména pokud se jedná o řízenou demolici. Dne 2. února 2014 bylo rozhodnuto, že mrakodrap AFI nacházející se v německém Frankfurtu musí být zničen. Taková událost nebývá často zaznamenána na kameru, ale v tomto případě ano. Aby toho dosáhli, museli vyvrtat 15 děr, do kterých byly umístěny výbušniny. AFE Tower byla vysoká neuvěřitelných 116 metrů a je také nejvyšší budovou v Evropě, která byla zbourána. Záběry vypadají docela velkolepě, protože jak často vidíte budovu, která se během několika sekund zřítí? Číslo 3. Delfíni jsou neuvěřitelně chytrá zvířata, mají svou vlastní osobnost, sebeuvědomění a dokážou být velmi společenští. V tomto videu dokonce můžete vidět, že delfín se dokáže poznat v zrcadle. Vydávají také zvuky podobné klikání, což je jejich vlastní jazyk, kterým se dorozumívají s ostatními delfíny. Jak moc jsou ale tato zvířata chytrá? V následujícím videu se dívka vydává se svou rodinou na výlet lodí v blízkosti Norska. Brzy potkají přátelského bílého delfína, který lidi na lodi pozdraví. Dívka byla zřejmě příliš nadšená a omylem upustila telefon do vody. Domnívali se, že o telefon přišla, ale z ničeho nic se objevil bílý delfín s jejím telefonem v tlamě. Neuvěřitelný okamžik, který se podařilo zachytit na kameru. Číslo 2. Olympijské hry jsou mezinárodní akce všech druhů sportů, kterých se účastní tisíce sportovců z celého světa. Podle řecké tradice se první olympijské hry konaly v řecké Olympii v roce 776 před naším letopočtem. Tehdy se hry konaly na počest řeckých bohů. První novodobé olympijské hry se konaly 6. dubna 1896 a každé 4 roky se střídají zimní a letní olympijské hry. Podle tradice se z Řecka vyzvedává posvátný oheň a přiváží se na stadion. Na stadionu je pak umístěna mísa nebo kotel, který se pochodní zapálí a zůstane hořet až do konce akce. V roce 1992 zapálil kotel velmi unikátním způsobem španělský lukostřelec Antonio Reboe. To je také považováno za nejvýznamnější způsob, jakým byly olympijské hry zahájeny v historii. Číslo 1. Pochodová kapela je skupina lidí, kteří pochodují s určitými nástroji do rytmu hudby. Mohli jste ji vidět při prohlídkách, ale pořádají se i soutěže. V dubnu 2020 vystoupila státní kapela z Ohia během akce, při které se jí podařilo předvést něco velkolepého. Jak můžete vidět, znázorňovali vesmírné závody mezi Spojenými státy a Ruskem, což byl závod, kdo první přistane na měsíci a vrátí se na Zemi. Na počest 50. výročí to předvedla pochodová kapela státu Ohio a video se stalo virálním. Od zobrazení dvou raket, až po kosmickou loď Apollo 11 a astronauta s americkou vlajkou. Velmi zvláštní pohled a velmi kreativně vymyšlené. Zažili jste někdy něco, co nebylo zachyceno na kameru? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte najednou na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.